Strana 12, cvičení 3, přečteme si zadání, vyřešte, co budeme řešit. Budeme řešit příklady na dělení jednociferným dělitelem. Tak já vypočítám Ačko, tady ten první příklad, a zbytek potom vám dám prostor na počítání. Tak, 8356 děleno 7. Zaškrtávám osmičku, ta je větší než dělitel, takže mohu dělit. 8 děleno 7 rovná se 1. Zpátky násobím 1 krát 7 rovná se 7. A kolik chybí do 8? 1. Částečný zbytek je menší než dělitel. Pokračuji. Trojku se píšeme. 13 děleno 7, to je také 1. Jednou krát 7 rovná se 7 a do 13 chybí 6. 6 je menší než ten dělitel, takže můžu pokračovat dál. Sepsáním další číslice. 65 děleno 7. Hu. Uh, 63 je nejbližší nižší násobek čísla 7, takže to je 9. 9 x 7, 63 a do 65 mě chybí 2, to je zase menší než ten dělitel, ten částečný zbytek. A ještě sepisuji 6. 26 děleno 7, nejbližší, nižší, 21, takže 3. 3 x 7, 21 a do 26 chybí 5. Zbytek, takže já si to ještě napíšu sem. Takže výsledek 1193, zbytek 5. Tak já jsem vypočítal jeden příklad, teď si přerušte video, vyberte si jeden příklad nebo vypočítejte všechno, budete to mít vypnuté trošku díl a já vám potom ukážu řešení. Tak prosím, dejte se do počítání. Tak, kolik jste toho vypočítali? 1 2 3 víc příkladů. Tak tady jsou výsledky. Já kontroluji svůj příklad, ten jsem vypočítal dobře, takže další příklad 642 zbytek 1, další 268 zbytek 5. Tady je jeden beze zbytku, 1329 výsledek. 643 zbytek 2, 1078 zbytek 6. Tak, tohle bylo. Tohle byla první část pro cvičování a podíváme se dál. Ajajaj, aj, aj, převody. Takže tady to uděláme ještě trošku jinak. Já vám je potom, já to potom převedu, ale nejdřív vám dám čas, abyste si to mohli vyzkoušet a vzpomenout si, co všechno víte o převodech. Takže zase si přerušte video a převádějte. A za chvíli řešení. Tak máme, aspoň něco, tak fajn. Tak jdeme na to. 78 decimetrů rovná se kolik centimetrů. Tak co já si vzpomenu. 1 decimetr rovná se centimetry 10. Takže tady toho bude 10 krát více, přidám 0, 780 centimetrů. Tak tady 3680 metrů převedeno na decimetry, takže 1 metr rovná se 10 decimetrů, takže zase násobím 10, přibude 0 a to bude 36 800 decimetrů. 9 000 metrů rovná se kilometr, takže 1000 metrů rovná se 1 kilometr, takže to bude tisíckrát méně, když to si je z metrů na kilometry, protože to je delší, delková jednotka, takže to by bylo mělo být jenom 9 kilometrů. 57 metrů na milimetry, ajajaj, aj, aj. tak pozor. 1 cm má 10 mm, 1 decimetr, to je 10 cm, takže to je 100 mm a 1 metr, to je zase se do toho vejde 10 decimetrů, takže 10 krát 100, 1000, 1000 mm, takže tohle vynásobím tisícem. Hm, 57 tisíc mm je 57 metrů. 12 decimetrů, kolik je to milimetrů? To použijí tady to, to je stokrát víc, dvě nuly k tomu, 1200. No a 8600 cm na metry, takže 100 cm rovná se 1 metr, takže to bude stokrát méně, dvě nuly pryč, 86 m. Tak, teď jsem to prošel opravdu poctivě a snad to máme všechno dobře. No, ne snad, ale určitě. Fajn. Tak jak jste byli předtím úspěšní? Převedli jste správně všechny jednotky? Tak to jsem rád. A jestli ne, tak zase ještě nějaké cvičení na procvičování převodu někdy bude.